Proč se nám někdy nedaří dosáhnout toho, co si tolik přejeme? A jak tohle vnitřní nastavení změnit? S čím to souvisí? Například toužíme po nádherném, láskyplném vztahu, ale zůstáváme osamělí. A nebo ve vztahu jsme, přejeme si v něm lásku, harmonii a místo toho zažíváme konflikt. Nebo si přejeme, aby nás partner opravdu miloval, abychom cítili jeho pozornost a přitom máme pocit, že on pokukuje po ostatních. Tato přání se netýkají jenom vztahu. Může to být i touha mít větší pohodlí ve finanční oblasti a ve hmotě, nebo mít větší bydlení, které bude opravdu podporující pro nás osobně nebo pro náš vztah či pro naši rodinu. A namísto toho zažíváme limity. Například peníze nepřichází, a nebo ty, které přijdou, rychle spotřebujeme na něco, co je nutné. A nebo v oblasti bydlení, navzdory tomu, že toužíme po hezkém zázemí, zažíváme určitý diskomfort. Takhle bych mohla pokračovat mnoha a mnoha dalšími příklady. Navzdory tomu, že něco chceme, že vymyslíme, co chceme, můžeme v životě zažívat často i pravý opak. Proč tomu tak je? Zásadní roli hrají naše vnitřní přesvědčení. A ta vnitřní přesvědčení jsou mnohem hlubší, než kam sahají naše myšlenky. My na té vědomé úrovni vymyslíme, co si přejeme, my vymyslíme, co bychom chtěli, ale na té podvědomé úrovni nás do velké míry řídí naše emoce. A ty emoce ne vždy jsou v souladu s našimi myšlenkami. Takže například toužíme po harmonickém vztahu, kde budeme od partnera cítit lásku a podporu a namísto toho zažíváme konflikt, hádky nebo pocit osamění. S čím to může souviset? Velmi často je tato situace provázaná s tím, co jsme zažívali v dětství jako model lásky. A velmi často tady výraznou roli hrají naši rodiče a jejich vztah mezi nimi. Hraje zde roli to, jak my jsme se cítili jako děti a jaké informace jsme vstřebávali o vztahu a lásce v době, když jsme ještě byli velmi malí. A to pak přijmeme jako normu. A třeba jsme vyrostli v rodině, kde rodiče spolu moc nemluvili a konflikty řešili tak, že bylo doma dusno a ticho. Nebo to byli rodiče, kde panovaly hádky, Itálie, bylo to moc dramatické a šlo to hodně na nervy, opravdu takový neklid se mohl šířit. Pak máme velkou šanci, že si i v našich vztazích vytvoříme něco podobného. A možná tě napadnou další a další situace a vzorce. Ale je to dobrá zpráva, protože to, že jsme něco v sobě zažili a zakotvili, i když je to na hluboké podvědomé úrovni, tak to neznamená, že to tak má zůstat jednou provždy. Protože my lidé jsme tvořiví a my máme schopnost tvořit svůj život. A ta tvorba se týká jak budoucnosti, tak je ale v určitém ohledu tvárná i naše minulost. Navzdory tomu, že jsme třeba v určitých ohledech neměli úplně ideální zkušenosti, nezažili jsme v dětství takovou lásku a výživu, jakou bychom si přáli, nebo jsme vyrůstali v prostředí, kde byly hodně zpochybňovány naše talenty a například jste třeba slyšeli, neumíš zpívat, z tebe nikdy nic nebude, jo, a tak dále. A tohle se do velké míry má tendenci otisknout do našeho podvědomí a my se tím pak na té podvědomé úrovni můžeme řídit, abychom těm v uvozovkách rodičům udělali radost, protože jejich hlasy potom zvnitřníme.
Tak se ale také v průběhu našeho života můžeme i znovu zastavit a jít hlouběji. A ten vnitřní program, který nás sabotuje, můžeme v sobě změnit. Můžeme ho přepsat. A dokonce můžeme tyto programy změnit, aniž bychom je do hloubky a do detailu prostudovali. V určitých přístupech panuje přesvědčení, že abychom něco změnili v sobě, tak potřebujeme porozumět tomu, kde to vzniklo, proč to vzniklo, jaké to má souvislosti. Ale moje zkušenost za dobu více než 20 let, kdy pracuji s lidmi, je jiná. My můžeme měnit svá vnitřní nastavení, můžeme měnit svá přesvědčení a na základě toho můžeme měnit i náš aktuální a budoucí život. Dokonce i když nemáme hluboké porozumění tomu, co se v našem životě, proč a jak děje. Ale co je důležité a co je naprosto zásadní, že si v sobě vytvoříme novou stopu našeho prožívání. Že si vytvoříme nějaký nový kód, který nahradí ten starý. Například namísto kódu osamění, nikdo mě nemá rád, vždycky se na mě zapomene a podobně, si můžeme nastavit kód lásky. Je o mě pečováno, jsem milovaná, nikdy nejsem sama, jsem v propojení, je mi dobře ve vztazích. A takto bych mohla pokračovat s mnoha dalšími případy a příklady. Ať je to hojnost nebo seberealizace. Někdo třeba mohl slyšet, jsi nešika, na co sáhneš, to ti to pokazíš. No? Určitě vás napadne spousta dalších věd, klidně mi napište do komentářů, co vás napadá, co vám naskakuje do hlavy, že jste mohli slyšet ve svém dětství, a nebo slýcháte třeba i dodnes kolem sebe. A je jasné, že ne vždycky tyto věty jsou podporující. Ale my je, kdykoliv si to uvědomíme, můžeme nahradit. A nahrazujeme nejenom ty věty, ale nahrazujeme i prožitek s tím spojený. A aby nám to lépe šlo, aby nám šlo lépe to nahrazování, tak potřebujeme se dostat i do takové hlubší vrstvy sebe, do hlubší vrstvy svého vlastního prožívání, do našeho podvědomí. Proto se tolik věcí velmi dobře nastavuje, například v meditacích nebo v takových těch vedených vnitřních cestách, kdy se do velké míry uvolní naše kontrolní mysl a my se víc propojíme se svým tělem, se svými pocity a se svým podvědomím a tam si nastavujeme naši novou realitu, naše nová přesvědčení. Ten princip, který popisuju, je velmi krásným způsobem obsažený v takzvaném přepisu limbického otisku, což je vedená vnitřní cesta nebo meditace, kterou vytvořila jedna z mých úžasných učitelek, Elena Tonetti. A od roku 2011 touto nádhernou zkušeností provádím lidi. A musím říct, že to za tu dobu bylo již mnoho tisíc. Pokud tě to zajímá, tak přepis limbického otisku můžeš jednou za čas prožít se mnou a s mým kolegou Richardem, který k tomu dělá takový krásný hudební podkres, jako živé vysílání, jako živý mini workshop, který si pak dáš u sebe doma nebo kdekoliv jinde na internetu se nacházíš. A je to zkušenost, která trvá něco kolem 5 hodin, přičemž samotná meditace bývá přibližně 2 hodiny, to je takový ten nerušený čas. A když bych měla být víc specifická, probíhá to zpravidla v čase od 5 do 10, s tím, že opravdu nerušený čas je důležité mít mezi 6 a 8, kdy probíhá ta samotná meditace. A v tom čase kolem pak probíhá nejprve vysvětlení a příprava a následně potom ukotvení, s tím, že závěrečnou hodinku zpravidla věnujeme s Richardem mnoha otázkám účastníků, které se týkají nejenom té samotné meditace a přepisu limbického otisku, ale můžete se nás ptát i na další věci, které vás zajímají z oblasti vztahů, z oblasti intimity, z oblasti osobního rozvoje,
což jsou takové klíčové oblasti, kterými již přes 20 let lidi provázíme. Takže je to min workshop s velmi efektivní, krásnou, ukotvující zkušeností, která nás opravdu hluboce uvolňuje, ukotvuje, otevírá do lásky a díky tomu nás skutečně připravuje pro naprosto reálné životní změny. Protože to, jak se cítím, se propisuje i do našeho praktického každodenního života. Pokud tě to zajímá, najdi si aktuální termín přepisu limbického tisku. A já bych k tomu ještě doplnila, že ve svém životě tenhle princip využívám zas a znovu. A velmi mě tento princip fascinuje a miluju to, protože nám dává obrovskou svobodu. Dává nám svobodu přenastavit v sobě to, co pro nás není třeba úplně funkční. A současně nám to díky tomu dává i svobodu tvořit svůj život vědomě, jak na té vnitřní úrovni, jak na úrovni vlastního nastavení, tak na úrovni hmoty a tvoření. A já musím říct, že život, který dneska žiju, bez pochyby je výsledkem tohoto vnitřního nastavování, protože mě tenhle princip vždycky zajímal. Měla jsem štěstí, že už moje maminka měla takové, jak se dá říct, pozitivní nastavení. Jo? U nás doma panovala věta, když se jde, když se chce, všechno jde. A to se do mě zarylo velmi, velmi hluboce. A moje maminka podle toho žila. Moje babička podle toho žila. A já jsem tenhle přístup od nich automaticky přejala. A díky tomu jsem vždycky hledala nějaké nové cesty a nějaké způsoby, jak by něco šlo udělat. A začínalo to například už v 90. letech a pak na začátku tohoto tisíciletí, kdy jsem byla ještě jako studentka a už v té době mě bavily semináře, které se pro nás tak jako otevíraly. Byly to kurzy osobního rozvoje, kurzy vědomé práce se sexualitou. A já poté, co jsem prožila nějaké výcviky v Česku, tak jsem začala pokukovat do zahraničí, protože mě zajímali zahraniční lektoři. Ale tehdy ty kurzy pro mě byly neskutečně drahé. V té době, přelom tisíciletí, česká koruna byla ještě mnohem slabší oproti euru, oproti, teď přemýšlím, jestli to už byly eura nebo ještě německé marky. Já jsem totiž zažila, jsem studovala, když byly ještě německé marky. No a pak se to někde překlopilo na eura. Každopádně česká koruna byla mnohem slabší, ty tarify byly nastavené jiným způsobem, než jsme byli zvyklí tady. No a tak bylo takové období, kdy jsem se mnohokrát účastnila na kurzu výměnou za práci. Na mnoha seminářích jsem tlumočila a asistovala. U dalších jsem si odpracovala kurzovné třeba tím, že jsem pomáhala v kuchyni a nebo myla záchody, to bylo ve Švýcarsku. A vždycky se našla nějaká cestička. To znamená, že i když se někde objeví, to nejde, tak je samozřejmě i cesta, jak to jde. A když uvádím ty příklady ze světa hmoty, tak si vzpomínám i na chvíli, kdy jsem, to byl rok 2006, se šla podívat na zámek Mcely, který tehdy byl poměrně čerstvě otevřený a mě vždycky bavily interiéry, bavil mě interiérový design a věděla jsem, že na jeho tvorbě se podílel jeden z mých oblíbených interiérových designérů, Oto Bláha, a tak jsem se tam chtěla podívat. No a když jsem tam přijela na návštěvu, poprvé se jenom tak jako podívat, tak si pamatuju, jak jsem stála ve zlatém sále toho zámku a říkala jsem si, wow, tady bych jednou chtěla pořádat kurzy. A přála jsem si to v době, kdy to pro mě bylo, co se týká reality, ještě tak jako hodně, hodně daleko, protože jsem žila v úplně jiném rozpočtu. A navzdory tomu, že jsem pořádala semináře, tak i ty mé kurzy v té době byly v úplně jiné rozpočtové hladině, než aby se konaly v takovém krásném, luxusním prostředí. Ale to je přesně to, že nám se pak věci v životě dějí. Takže někdy čekáme pár dní, někdy pár týdnů, někdy pár let, ale
Pokud někde vytrváme se svým záměrem a to přání je stále aktuální, tak se nám ty věci plní. Takže mně se ten sen pořádat kurzy na zámku Mceli plnil asi o 6 let později od té první myšlenky, kdy jsme tam potom zorganizovali několik retreatů pro páry. A v posledních letech se na zámek Mceli opět vracím s kurzem pro ženy Láska, hojnost, poslání, kde předávám právě ty principy manifestace, principy toho, jak si co nejlépe nastavit svůj život, tak aby podporoval nás a naše záměry a naše cíle. A k tomu pochopitelně patří i to, že si chceme dobře vybrat, o co opřeme ten svůj pomyslný žebřík, na čem nám v životě záleží, co je pro nás důležité. A k tomu potřebujeme k sobě být i hodně upřímní, protože někdy si přejeme věci, které si pro nás přáli naši rodiče, nebo si to po nás nějak přeje společnost a říká, tohle se hodí, že jo, taková ta klasika, dobré zaměstnání, hezká výplatní páska, hypotéka, jo, dovolená v Chorvatsku, to bylo spíš dřív, ale máme určitým způsobem nalajnovanou takovou linku, která ale ne pro všechny je skutečně tím, co by je naplňovalo. A tak proto říkám, že je i velmi důležité dovolit si ten prostor, propojit se v sobě s tím, na čem mě v životě záleží, co mě v životě dává smysl. A když pak máme přání, která jsou propojená s naším srdcem a s naší duší, tak musím říct, že ta se plní mnohem, mnohem lépe. Protože když tam máme takové silné proč, když víme, co chceme a víme, proč to chceme, tak v sobě máme většinou mnohem víc síly a odhodlání a energie si zatím také jít. A i o tom je ten kurz, který jsem před chvilkou zmínila, Láska, hojnost, poslání. I na to se můžete podívat, pokud vás to zajímá. A ten je teda pro ženy pouze, na rozdíl od přepisu, tento je jenom pro ženy. A aktuální termín taky najdete na mém webu denisapalečková.cz. Každopádně tímhle příspěvkem vás chci inspirovat, aby nezávisle na tom, v jakých aktuálních podmínkách žijete, vnějších i vnitřních, to znamená, jaké jsou ty kulisy vašeho života a jaké je vaše každodenní nastavení, vaše každodenní pocity, tak vám vysílám zprávu, že toto je tvárné, že vy můžete měnit to, jak se v sobě máte a že můžete měnit i kulisy svého života. Je důležité si vybrat, je důležité věřit a je důležité pracovat s tou vnitřní silou a s naším vnitřním nastavením, ale my skutečně jsme uspůsobeni k tomu, abychom jako lidé dosáhli i obrovské věci, na kterých nám opravdu záleží. Někdy se neplní ze dne na den. Někdy je to otázka let a u takových větších projektů lidstva to může být otázka i desítek let, ale ta síla našeho přání a síla naší víry je opravdu obrovská. A pokud si to budeš chtít zažít už nějakým hmatatelnějším způsobem, využij té možnosti, o které jsem mluvila i v tomto videu. Přepis limbického otisku na takové vnitřní nastavení se, přeladění i, řekla bych, léčení mnoha nepodporujících přesvědčení a zkušeností v našem životě. A nebo pak pro ženy Láska, hojnost, poslání v nádherném, inspirujícím prostředí zámku Mceli.